darkness. I shall be light. In times of doubt, I shall keep faith. Of rage, I shall hone my craft. In vengeance, I shall have no mercy. I shall have no fear. Face of death, I shall have no remorse. Zdravím tady Trot, vítám vás u nové série. Původně jsem chtěl rozehrát Total War Sagu 3, ale nějak mě přišla chuť, takže si tady dneska dáme Warhammer 40 000 Dawn of War 3, což je RTS strategie z roku 2017. S tímhle s tím žánrem je to hodně špatné posledních pár let, těch her zkrátka nevychází dost, takže jsem vděčný za každý nový přírůstek. Na druhou stranu vám nebudu lhát, tahle Gameska měla a má svoje problémy, po vydání dokonce naštvala velkou část fanoušků, ale to tady teď nebudeme rozebírat, můžeme se o tom pobavit někdy jindy a jinde, například na našem Discordu, pokud tam ještě nejste, odkaz vám samozřejmě hodím do popisku. To víte, nějaká ta propaganda zkrátka musí být. No ale teď už bez zdržování se pojďme vrhnout tady na novou kampaň, která je tu oproti předchozím dílům jen jedna a střídáte v ní tři rasy. Bloodraven jakožto Adeptus Astartes, orky a potom dokonce i Eldari. Já jsem se kdysi dávno, když ta hra vyšla a byla ve free weekendu, dostal někam do mise 11, no ale my si to samozřejmě dáme hezky pěkně od začátku. Takže nová kampaň. Obtížnost nechám asi normální, protože na těžkou jsem se dost vytrestal už ve Warcraftu 3. Ty reflexy už prostě nemám jako za mlada, takže normální obtížnost a
Jdeme na to, přijít o veškerý postup, jo. Já jsem tam stejně jen testoval, jak je na tom nastavení zvuku. Když tak, mi dejte vědět, jak celé tohle to slyšíte, protože jak obvykle, tak při začátku každé nové série jsou s tím trošku problémy. Ale teď už jdeme na misi 1, obrana tvrze Varloků. Rytíři z rodu Varloků střeží tento svět více než 1000 let. Dnes stojí na pokraji zkázy jejich velitelka Lady Solaria, zoufalství volá o pomoc a k odpovědi se má pouze Gabriel Angelos, vůdce krvavých havranů. OK, Gabe, jdeme na to. Fascinuje mě, kolik je v tomhle tom univerzu depresivních proroctví o konci světa, ale když si na druhou stranu uvědomíte, jak ten svět už 10 000 let vypadá, tak je to celkem pochopitelné. Orky mám rád, těm bych i fandil. Vypadají prostě drsně. Yet by order of the Imperial Commander, Inquisitor Holt, reinforcements were kept in high orbit and forbidden from landing upon the planet. Knights of House Varlok on their own to defend against the rampage. Help arrived when the Blood Ravens descended from the sky. Assault Squad, Tactical Squad a potom Devastátoři z Gold 3. Pěkná to sešlost. Ještě bychom potřebovali pár dreadnoughtů, Predator tanků a už by se přesto nedostal vůbec nikdo. Příští 5 letce všechno bude. Tak jo. Orci jsou hrozně silní v boji zblízka, takže nechceme úplně, aby se dostali na naše jednotky. Jediný, kdo se jim vyrovná, tak je právě tady Assault Squad s Rotomeči, když to ostatní mají docela dost problémy. Musím nějak zacpat. Tak jo, Gabe, potankuj to. Bolt 3 jsou OK, Tactical jsou OK. Super. Snaží se dostat na nás z boku? Nemáte šanci. Tahle ta schopnost nezraňuje spojence, jinak by se nedala moc používat. Zajistili jsme trhy neutrál. Já už si z té kampaně popravdě moc nepamatuju. A teď jsem si zahrál pár skirmishů, hlavně teda, abych se naučil, jak se to vůbec ovládá? Kam se musím, cože? Tady, okej. Okay. Abych se naučil, jak se to ovládá, protože každá jednotka tady má jednu i více aktivních schopností, což je docela masakr. O hrdinech ani nemluvím.
Imperiální garda. Borci používají tak trošku orkskou taktiku a umírají po milionech. Neřekl bych, že je to ideální. A zase lidí je na světech jako sraček. Pruskomáci dorazili. Nejslabší jednotka, kterou máme jakožto Adeptus Astartes k dispozici. Na druhou stranu mají oslupující granáty, což je hodně dobrá vychytávka, plus jsou i neviditelní. Tak, bereme vás a jdeme dopředu. Jo. První mise, hádám, bude taková trošku tutoriálovější. A systém je tady takový, že se vám postupně ta mapa... Počkat, vy byste jako neměli být tady. Protože vy dostáváte těžce přes držku od těch horků. Mlátit je pažbou není úplně efektivní způsob boje. Tohle se taky těžce řežou. No, dějte se, jak dlouho trvá, když zabijou jednoho orka. Ale to byla moje chyba, jsem jen měl mít nachystané vzadu. Tak, můžeme nasadit vysadkový modul. Tohle je specialitka právě pro Adeptus Astartes. Že vezmete a některé jednotky můžete povolávat na bojiště přes moduly. Jednak vám to může dát bonusy, co se týče boje, protože tohle dokáže bufovat vaše vlastní jednotky, pokud si to vylepšíte. A jednak je tak dostanete přímo na bojiště a nemusíte dobíhat z baraxu. Tak. Okay. Tady je lečení? Kdo to sebral? Pruskumacino, OK. Tak to musíme ochránit křídlo a nenechat se napadnout z boku. Gabe tam řádí jak krvavá ruka. Hromada lečení, OK. Jsme tu, co dál? Heavy weapons. Bacha. Ti nám tady docela prasí, co to je? Snipers? Jo. Zapte snipery. Gabe to potankuje. Tak, další část splněna. A přišli jsme o průzkumníky. Aha. Tak jo. Probíhá automatické uložení. Čekejte prosím. V první misi? OK. Čekal bych, že to budete mít pošefované, aby se to dělo na pozadí. Ale kdo jsem já, aby vám říkal, jak to máte dělat, že? Tak jo. Tihle nemají žádné schopnosti, tihle mají vylepšení. Ale k tomu se aktuálně nedostaneme, protože nemáme základnu. Já ty snipery asi budu nechat vzadu a dopředu půjdeme s Gabem. Plus tady s partou hrdinných gardistů. Jo, ti mají totiž brutální dostřel. Tak, vás dáme trošku blíž. Jste byli schopni střílet. O, počkat, už zase jdou po nás. Gabe, zachraň svoje muže. A dokonce jsme zachránili hromadu gardistů. Přece jenom jsme good guys. Tak. Můžeme dál. Tohle dělá co? Nevím, nepoužívám. Orci mají stejně nejlepší překlady, ať už ve 40k, anebo v fantasy. Marching there now.
Tak jo, mrkneme se... Tady lítá ork? Mrkneme se, jak hluboko vede. My jsme právě přišli o jednotky. Taky dobrý. Kuč tam. Skuč tam, tady jsme to vymlátili, dobrý. Jsme nějaké nakladňáky, level 2. Počkat. Chraňte gardisty! Chraňte gardisty! Ty kráso, dějte se, jak to orci úplně proto. Prořízli. Drop pods, takže dostaneme vysadek. Aha. Tady jsou dole. Jsme si udělali místo. Salt Squad, Dreadnought. Musíme tady skočit. Salto. Dobrý, máme vysadek, takže můžeme to tady narvat. Okay. Dostali jsme základnu. To je fajn. To znamená... Wow, jste rozbití jak Dukla, hoši. A štěstí, tady máme hromadu léčení, plus pokud se napletu, tak tohle z toho dokáže léčit taky. Gabe, seber si tady tohle. A co my si naberem? Máme dvakrát tactical, jednou assault. Já chci ještě minimálně jednou assault squad. Průzkumníků si dám taky. Tady můžu tactical, proč tady nemůžu tactical? A ještě mi vyjde na jedny průzkumníky. Obyčejné, tak jo, naberem to. Jo, počkej, tohle je naše? Ne, to není naše. Ale tady máme léčeníčko, takže jdeme semhle. Osmý úder, každý osmý útok, mocný úder v daném okruhu způsobí škody a odhození. Aha, a čím díl bojuje, tak tím rychleji se mu nabíjí ten bonus, ta pasivka. Potřebujeme ještě hromadu jednotek. Došli nám prachy. S tím neuděláme už nic. Tak, Assault Squad, ti mají skok. Tactical, těm bych dal plazmové pušky úplně z fleku. Sniper a vy jste tady s tím granátem. Jo, a vás můžeme povolat. Moxem si je možná nechat jako rezervu, to je pravda. Ty dropy mají cooldown. A teď už máme všecky. Takže jdeme dál. Těžko říct, jak dlouhé to tady ještě bude, protože... Protože tady se vracíme, tady jsme začínali, že jo, a tak se jako vracíme. Oh, parta orků, Dreadnought, Assault Squad, kde je Gabe? Tahle palebná síla už je trošku lepší. Ale bylo by strašně ideální. Aha. Dobré no, tak jo, vůbec nebudu používat takové věci. Tohle je moc pokročilá technologie na mě. Bylo by úplně ideální, kdyby Dreadnought a Gabe šel vepředu, že jo? Ono se hově vyplatí používat, protože vy potom je odhodíte, že jo? Snad přijedou bomby. Nepřijedou bomby, Assault Squad je zraněná, takže by si pojďte tady vzít léčení. Dobře. Pojďme se zbytkem sem.
Průzkumáci dostali těžce přes držku. Aha. Gabe, Dreadnought. By tam měli být. Já nevím, jestli ty Assault nemám jako držet jako zálohu. Bych strašně rád je držel jako zálohu. Přesně tady kvůli tomuhle. Že ti nám prasí tady naše snipery. Koukám, že taky vydrží houby. Mám ty další Assault. Protože přijdou již z druhé strany. Já ti tam vedou vyrovnanou bitku. Tu snipři jim dokážou pomáhat. Máme tady nějaké léčení? Abychom si to po cestě pobrali. Jo, máme, super. Tady jsou další. These orcs will be taught to fear our colors. Summon our sacred spirit. Mať ho! Počkej, ten Dreadnought měl taky nějakou schopnost, kde on je. Jo. Tak. Máme další skok. A počkej, tady nás masí zase někdo z druhé strany. Dobrý, Dreadnought to potankuje. Vy si vemte tady heal. Běžte pomoct tady tomuhle s tomu chlapovi. Můžeme hodit standardu. Morálku. Rychlost, nabití, cože? Úroveň 1, nevím. Nestihl jsem to dočíst. Vítězství, nebo teda, ubránili jsme jednu pevnost. Vyhráli jsme bitvu, ale ne válku. Tak jo, za koho je druhá mise? Imperial Knights. Even so, to jsou mašinky. I shall leave a force of space marines on Cyprus' surface. Blood ravens do not abandon loyal soldiers of the Emperor. I will repay this debt, Master Angelus. My word is my bond. Solarii si můžete povolat jako posilu do skirmiše. Tam se vybíráte tři hrdiny, které postupně můžete si naverbovat. Solaria je jedna z nich. Dictated by the Emperor, not you, Inquisitor. Inquisici nemám rád, to jsou úplní paka. Cesta do pekla je dlážděna dobrými úmysly, Inquisitore. For what? The orcs are the only threat I see in this system. All will be revealed in time. Do not get distracted until then. Inquisitor out. Dáme si ještě jednu misi. Ta první nebyla úplně dlouhá. Nevím, jak je na tom dvojka, když tak to nedohrajeme úplně do konce a budeme savovat. Vypadá to, že hrajeme za orky. Cool. To most, it was a scarred wasteland.
but for the orcs, it was a rich bounty of valuable scrap. The orc Gorguts came to Cyprus to avail himself of these riches, and pledged his allegiance to one of the local war bosses. But few believed that he would be satisfied for very long. Stop dying, you cowards! Take the Umi fort! The Bosket Stomper was making another mess. I'll have to show him how it's done. Garda se drží. Tak, my máme... Máme grab. Takže skok, ale na trošku větší vzdálenost. Teď je otázka, jak s tím budeme překonávat nějaké vertikální záležitosti. Dostali jsme partu Shoota Boys, ostrostřelců. Tak jo. A tohle to máme rotující pařád. Absorbuje projektily. Jo, ale nebudeme moc útočit. Takže hádám, jak se dostaneme do nějaké těžké palby. Můžu použít ten grab, abych se dostal na... Můžu. Parada. Stali jsme další partu. Jo, tady tyhle ty shieldy, tak tam nemůžete střílet. Tam musíte naběhnout zblízka, protože to absorbuje ten štít veškerý střelecký damage. Nějak ty si musíme dávat majzla. Tak to, tady máme léčení, to zatím asi nepotřebujeme. I když. O. My se asi nebudeme vracet, takže si vezmeme to léčení. Vezmeme to sníky taktikou. Sice nechápu, jak se tam dokáže schovat takový velký prevít, ale kdo jsem já, abych chápal, jak tady funguje maskování. Ale sakra, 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 sakra. Jo, takže nahoru se dostanu. Okay. Damage není vůbec špatný. Ani nebudeme potřebovat naše boys. Ale orci už to skoro tu. Tak, tady je kdo? Poraz zbývající obránce, OK. Jenom jdete tady, kucí. Vy rozstřílejte tady tohle. A přišla nám pomoc na pomoc tady tahle parta. Tak jo. Je ten druhý šéf? Máme větší tu, máme větší zbroj, nebo co to je? Takže jsme větší šéf, ne? Díky ti, šéfiku. Tak jo, máme základnu. I pak máme naše stavitele. Tady si zabereme zdroje. Zdroje tady netěžíte jakože nějakýma...
nějakýma sedlakama, vidlakama nebo něčím takovým, jak třeba v Age of Empires, ale získáváte je zabíráním tady těchhle z těch strategických points, na kterých potom postavíte generátory. Ty už se postaví automaticky, jediné, co vy můžete dělat se stavitelem, je postavit tady střílnu, která vám to bude chránit, a nebo můžete stavit další baráky. Věžvák, tak funguje jako věžička. Plus to dokáže dát pěkný bonus vašim jednotkám kolem. Tím, že si pustíte diskotéku. Má to docela velký dosah. A busne to pěkně obranu. Plus by to mělo generovat scrap. A dobré je, že to jakoby nežere ten cooldown globálně, že to funguje pro každou tu věž zvlášť. Generátor zdrojů příjmu a musíme ještě postavit chatrč kmánu. Leco? Jo, tohle je další partička. Takže máme tady obyčejné boys, pak tady máme shoota boys. Můžeme je vylepšit přes... můžeme je vylepšit šrotem. Ochromení, tak jo. Potřeba bych se k tomu šrotu dostat. Jo, přesně tady k tomuhle. Tak. Oni si z toho vyrobí pár užitečných věcíček. Takže máme víc životů, tady jsme dostali granáty, speciální schopnosti. Já si postavím ještě pár asi shoota boys. Tady si vylepším těžbu, na to se nesmí zapomínat. Když počkat, ha. Jo, já tady v tomhle můžu stavět kmány. Takže shoota boys to je jednom baráku a kmány v tom druhém baráku. Další šrot. Každá se dá vylepšit jenom jednou, že? Takže... jdeme používat ten zbyt. Vy se taky dáte vylepšit? Nedáte. Taky dobrý. Tak. Máme scrap na další tu věž na vylepšování? Nemáme. Můj scrap. Tohle je rekvizice, manpower v podstatě v Company of Heroes. Tady to znamená to stejné. Vezmeme si tady naši partu. Budete kontrol 1, abychom se zbavili toho Gretchlinga. Dostali ho nakonec, teď máme další šrot, takže ty. Celkem můžeme mít 160 jednoty. Kolik nám žerou ti orci? Tihle žerou 8 a tihle taky žerou 8, takže 20 oddílů zvládneme mít. Jo, a ještě si dáme další vylepšení. A myslím si, že asi můžeme jít dál. Tady to je v pohodě. Minimálně uděláme průzkum. Nazbíráme nějaký šrot. Tak. Jo. OK. No, ty věžky zase nedávají takový damage, abych musel se takhle brutálně kryt, mi přijde. On z toho ten chlapec by měl umět... McDealna, no jo, on z toho ten chlapec umí udělat vozítka. Jenže já na to nemám ty. Já na to nemám baráky. Takže uděláme si další dvoje. Jo, tak neuděláme. Nejsou suroviny! Počkej, tady ale máme něco. To můžeme sbírat?
Jo, můžem. Tohle můžem sbírat a co? Tady jsou další, ne? To je scrap plus lečení. Takže uděláme nějaké shoota boys. Pošlem si to dopředu. Potřebujeme mít vák pětku. My máme aktuálně dvojku. Jo, takže potřebujeme baráky. Shoota boys is here. Tak. Já počkat, trvá nějakou dobu. Tím pádem já chci postavit tohle. Protože potřebuji si zvednout level vágu, abych si zvedl příjmy. Jo. Tak, pojďte sem, já asi by bylo dobré udělat nějakou předsunutou základnu, mám taky podezření. Že by se nám to hodilo, zatím teda bojujeme proti gardě. Ale jestli tady narazíme na Bala Draveny, což se klidně může stát, tak bych nerád dostal přes držku jenom proto, že mám málo orků. Tady jsou nepřátelé, to poznáte, že to vidíte ten shield. Kdyby tam nebyl, tak ho nevidíte. Tak zaberte tohle z toho. Stačí, když to bude zabírat jeden. Tak, ty jsou down. Jdeme dál. Dostáváme přes držku, nevadí. Super, tady máme nějaké to lečení, musím se dívat, jestli tam nejsou. Jo, to jsme si zabrali. Kdo potřebuje vyléčit? Aha! Uši, vy jste vůbec takovou mi neřekli, že tady ještě bojujete s nějakými těmi. Jste dostali těžce přes držku. Tady mi seberte suroviny. Tak to. Mrkneme se sem. Tady je šrot. Máme tu ještě někde nějaké lečeníčko? Místo toho máme ukládání. Nechci přijít do vylepšené jednotky. Ale asi se budu muset smířit s tím, že orci prostě v boji umírají. tady by to mělo být, ne? Někde něco. Tady by mělo být někde ještě léčení, pokud se nepletu. Jste? Tady. Jo. Naběhni sem. Dobrý, cajku. Ty máš docela dost, jo, takže mi postav, prosím tě, dá se to tady říct? Já nemám generátor tady tohodle. 75, to stojí, tak to budeš dělat dlouho, chlape. Protože tohle to nám generuje jenom ten základní příjem, negeneruje nám tu energii. Ta poslední věcička, tak je pro právě mulťák, nebo skirmish, chcete-li, verbujete si za to generály. Přičemž se to sbírá hodně pomalu a ti generálové stojí třeba 5-6. Tak, shoota boys. Máme docela dobrý damage. Dokážeš se tady vyšvihnout? Dokážeš, super. Potřebujeme základní, jo, my potřebujeme základní boys, protože ti nám strašně umírají. Myslím, jak jsou vepředu. Oni jak jsou vepředu, tak dostávají těstě přes držku. Takže tady si uděláme předsunutou základnu. No. Uděláme si předsunutou základnu a přihodíme obyčejné boys. Výsadek? Yes. Seberte mi tady scrap. Dostali jsme další boys, což je fajn. Jsem dostal i Gretchlinga.
Dostal jsem i Gretchlinga, tak jo. Tím pádem je předsunuta základna už jistá. Akorát tady jako je ideální místo, že se mi to sem nikdy nevejde. No tak to nevím, kde to tady nacpu. Aby to sem. I když ne. Keši na to. Bych potřeboval se rozebrat tady ten skrep. Bych tady udělal místo, ale uděláme to tady. Takže tady se to dá obejít. Doufám teda. Léčení jsem žádné neminul. Takže budeme budovat... Co to? Kdo to? Blbci, ne, nestřílej mi po baráku, to je můj barák. Těžko poznám, jestli dostávám přes držku. A nebo se ten barák buduje. Tak fajn. Jo, je to rozbité, takže máme tohle. Můžeme do toho dokupit hromadu orků, stojí nás to šílené prachy. Tady tohle stojí, jo, to se dá zabrat. Myši, zaberte to. Zaberte to a já si jdu verbovat nějaké kmány. Skrep tady je. Ale stejně mi vezmeš a postavíš mi tady tohle. Na skrep. Nové jednotky potřebujeme přes tohle to nějak... Nové jednotky potřebujeme přes tohle to nějak jako vylepšovat. Tak, tady to dáme vylepšit. Kolik máme toho vágu? 4? To bych chtěl ještě další. Ale já nemám, jo, já nemám tu energii. Jasný. Takže skrep. Tak vzadu jsem nějaký viděl, projít se tam dá, což je super. Kontrol 1. Tak to, tady jsou všechny jednotky full. Tady jsou všechny jednotky full, vy jste ten skrb nemáte a ten už došel, takže musím počkat, až mi to dropne. OK. Kolik potřebuji na tu další? Zase 75. Můžeme si tady udělat věžku, to je pravda. Já si můžu tu věžku udělat tady. Suroviny na to mám. A obrany není nikdy dost. Vy ty vrata se mi vůbec nelíbí. Tady ty vrata se mi vůbec nelíbí. Berem další kmány. A, přišel skrep. To je pro vás, kluci. Jo, oni mají nastavenou prioritu, že... Kdybych jim nastavil takhle, tak prioritně střílej, protože můžou. Ale já jim chci nastavit, že prioritně půjdou chargeovat na blízko, protože v tom jsou prostě lepší. Ale houby. Vy jste taky kontrol 1, tak. Plus ty samozřejmě, jsi taky kontrol 1, bo na tebe zapomenu. A jdeme dál, tam ten skrep nějaký seženem. Můžeme další boys. Tady to máme vylepšené, nemáme. Že to stojí 50 energie a to já zkrátka nemám. No. Tak, jdete s náma i v základ... tohle je horda. Asi úplně nemůžeme čekat jako taktiku. A ten damage máme krutý. Hoši, na ten zastavíte. Pokud tady na nás nehodíte Blood Ravens s jejich elitníma věcma, tak... nemají, víš co. Jo, přesně tak, protože tady na orku totiž určitě někdo bude. A mohl by tady být šrot? Yes. Je tady tohle, je tady šrot, takže se pojďte vylepšit. Vy se taky pojďte vylepšit. Protože můžete. Posily.
by to... Kam máme jít? Tady máme jít někde. OK, takže můžeme jít dál? Tak jdem. Jdem. Nám tady chlapci umírá, to je to ne. Seberte si lečení. Kam jdeš? Jo, tam to je dole, aha. Vypadalo tak jako opticky, že to je na vrchu. Boys. Ah. Jsme udělali brutální obchvat zleva. Síla je brutální. Granáty vám hoši nepomůžou. Rozsekáme naši sekáčky. Tak jo. A konečně... Co? Eldars. Přesně. Co tady dělají ti vyzáblíci? Co to, kam jdeš? Máme co, oni nám sebrali to, co máme, to, co jsme chtěli, počkat. Aha, tady si... Otevřeme zkratku. Možná. Jo. Tady jsme si otevřeli zkratku. Tím pádem já chci asi bránit... Já chci asi bránit naši hlavní základnu, ne? Ne, ještě 40. Ještě potřebuji jednu věž, abych se dostal na poslední level vágu. Mrkneme se sem. Já se potřebuji dostat tady, aha. Ale já se chci mrknout sem, abych věděl, jestli můžu posílat posily, nebo nemůžu. Jsou nějaké věci, ono by možná neškodilo. Zabrat tady ty shieldy. Uděláme si dvě party Shoota Boys, vylepšíme si je a já je zkusím narvat sem jako předsunuté postavení. Maximálně umřou a šetříme energii na vák. Shoota Boys, seberte si scrap. Můžu jasný, jo, z toho taky můžu stavět. A jasně, ten scrap se hrou, a z tohohle můžu? Nemůžu, jo, ten sklep se hromadí na sebe. Tak jo, jděte sem. Budete bránit naše levé křídlo, budete předsunutá hlídka. Vaším úkolem je zemřít, ale informovat nás o síle a počtech nepřátel. To je zase to stejné, o síle a směru nepřátel. Tak, Eldarští zmetci, zapte to. Nemám rád Eldary. Tak jsou to elfové, no. Co chcete po elfech? Co chcete po elfech? A ty mi to tady chcípá. OK. Potřebujeme se vylečit. Tady je náš cíl z jedné strany. Dokážeš stop... Co jsme dali? Dokážeš to zastavit? Dokážeš. Počkat, tady máme... Tady máme... Noobs. Oh, noobs. To je lepší varianta borců zblízka. Oni ani nemůžou střílet. A já jsem tady někde viděl scrap, takže to vylepším teď. Já jsem někde viděl léčení, takže to vyléčíme. Co můžem? OK. Tak to, tady je další léčení, takže vyléčíme vás. Plus asi vás. A jdeme dál, no. My jsme zase dostali Gretchlinga? Kde jsi? Tady jsi.
Nejsi nějak, aha, on se nějak zabugoval. A já ho ani nezabiju. Taky dobrý. Taky dobrý. Zabte ty zmetky! Můžeme se u tohohle přitahovat? Zapte to! Ty kráso! Dobře, tak nezapte, ale hlavně se nenechte pomlátit. To je zbytečně. Co zase ztráty? Nějaký skrep z toho? Nějaké léčeníčko? Ne. Jo, skrep z toho je. Takže my máme z každého baráku máme skrep, jo? Takže my z každého baráku máme skrep. Dopřenu. Ne, že by nám to neumíralo. Tak, potřebujeme se dostat sem. Final fight? A nevím, jestli tohle je úplně, jako pokud on to nedokáže tankovat. S tím, že ty jednotky jdou přesně jakoby po něm, tak to... No nejhorší je, že on se zastaví, ten, když... to roztáčí, tak to není instantní. Asi v nějakém koridoru... Asi v nějakém koridoru OK, no, ale... Ha! Zachránili jsme orka před smrtí. Ale takhle... Poraz Eldarskou armádu. Mhm. Chraň svou zbraň. Primární cíl. Takže... What? Hlavně mi vůbec nepřibyla žádná elektrika. To znamená, nemůžu... Musíte vyrábět více jednotek. Děkuji vám za radu. Dopravte dělo zpátky na základnu. Jak mám dopravit dělo zpátky na základnu? Stav nabíjení velkého děla. Počkej, nenechte se jako úplně masakrovat takhle bez trestě. To není dobrý systém, hoší. Budeme potřebovat další kmány. Protože nám to tady velice, velice, velice rychle umře. Udělej za chvilku nabitý. A co to udělá? Jak ho mám dopravit? Velký boom. Počkat, počkat, tady jsou oldaři. Jak to dělo... Jak to dělo mám dostat zpátky? No nic, tady se to jako brání nějakým záhadným způsobem. Vezmeme vás. Aha, to nejde takhle klikat, tak to musíme trošku zmikromanežovat. Zatracení zmetci. No, nám to tady všechno postupně chcípá. Stačí zmáčknout tlačítko. Those pop guns are useless. Let's just take
Stav nabití. Nechápu význam. Nevadí. Jdeme tam posílat další orky. Když nevíš co, pošli sem orka. Ten ti to vyřeší. Naverbujeme si další Shoota Boys. Tady máme předsunuto postavení, které můžeme když tak použít. Postupně nám to tady celé chcípa. Já bych potřeboval, jo, já víte co, já bych tady potřeboval udělat předsunutou základnu možná. Ujá, ti nám to tady rozkrájeli. Čelní. Aha, okej. Takže už aspoň víme, jak to dělo dostaneme zpátky. Už víme, jak to dělo dostaneme zpátky. Potřebujeme vystřelit a ono se to dostane. Tak jo. Zvládneme tady udělat... Jo, tady máme nějaké léčení, takže pojďme si pro věci, tady tyhle sty. Tady máme Shoota Boys, takže tam je přihodíme. Nemáme místo na lidi, což je fajn. V podstatě, to znamená, že máme jako maximum lidí, co může... Paka na ty kanony! Tyhle jste v pohodě. Dokud tady nenaběhnou ti klapci zblízka, tak tady to udržíme. Back. Tak nic. No. Dějte se kolik, tady ty dvě jednotky zvládnou udržet jedno, jakoby nepřátel. Mrkejte na to. No jo, vím, že nějak jim to nevracíme. Tady nechám vás. Jako last stand. A tady to jdeme vyčistit. Tak to. Hádám, že budeme potřebovat ještě jeden nebo dva vystřely. Vy máte vylepšení, takže pojďte sem. Jo, oni tady mají bránu. Zabít. Zabít, protože jinak nás to tady rozkrájí úplně. Ježíš, jak dlouho to budete likvidovat? Pacha. Pacha na vozidla. Doufám, že ta brána už je down. Jo, tohle co chcíplo, tady máme další Shoota Boys, tady máme další tyhle. Ale zdaří mají nějaký podezřelý velký dostřel, se mi vůbec nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Protože nás ustřílej a ti orci se nechají ustřílet. Tak. Můžeme další? Můžeme možná. Shoota Boys, kmány. Shoota Boys a obyčejné boys. Ale to musíme rozmlátit, to je úplně lehké prdítko. Ale ne, oni se tady dostali zblízka. Můžeme tam pomoct, protože, no, dějte se, jedni ty benší nám rozsekali veškeré naše ty, veškeré tady naši obranu, takže já jdu stavět další jednotky. Dobře, nemám na to suroviny, taky dobrý. Taky dobrý. Tak tohle to pustíme teda. Za chvilku můžeme vystřelit a... Budeme muset naši hordu rozdělit. Hej, oni si to tady postavili znova. Tak. Jo, ještě jeden, ještě. Kdybych to věděl, tak se tady přichystám obranu. Víš co? Kdybych to věděl, tak si tady nachystám obranu. Minimálně bych tady mohl možná hodit ty, že? Kdo ještě je zraněný tak brutálně, že se může vylečit. No a teď by to měl být poslední výstřel, takže snad to jako dopadne. Já stejně nemám suroviny, to je, a myslím, aha. Mně nepřibývá už ta energie.
To zničil. To je blbec. Mně už nepřibývá energii. Mně už... Vaka venčí! Mně už nepřibývá, takže já to neto. Takže já už... Jakoby si nevylepším nic. Ani ten paty vak si nedám. To je bordel. Tady to píše plus 24. Minus 54, protože... To velký dělo spotřebává tolik. Takže asi lepší taktika by byla... Počkat, ne? A až potom obsadit velký dělo. A nejdřív si všechno povylepšovat, protože takhle se tak už jako nevylepšíte vůbec nic. Taky dobrý. Mohli mě varovat. Ale asi orci nepatří úplně k nejlepším plánovačům, to je fakt. Tak, jdeme dělat boys, co to jde. Už si dokážu představit, že na těžkou tohle to dokáže být pěkný pain, tahle mise. Takže o to víc na vás tady budou nabíhat, jo. A jich je nekonečno, klasika. Nevím, když jsem... Byl mladší, tak jsem měl rád defense mise. Teď mi to přijde docela otrava, protože... to není fair. Vy permanentně bojujete s něčím, co nemůžete porazit. A ještě jsem si zničil barák. Taky dobrý. No nic, máme za sebou úspěšně první dvě mise z 16. Potom se to asi zpomalí, jo, a i tak tohle z toho video je delší, než jsem plánoval, ale když už jsme byli takhle blízko, tak jsem se rozhodl, že to dohrajeme. Každopádně vítězství Vágu je jasné. Vítězství Vágu je jasné. Zajímavé, jak je to udělané, že v podstatě všechny rasy bojují na těch stejných... Jak je to udělané na těch, jakoby stejné planetě a ty události sledujete z více úhlu. Jasný. Oh, Eldar, you don't say. Yeah. I don't know why they're invading this world, but Gitstomper will give them that fight they're looking for. I'm gonna knock them dead with this gun. Well, you give them a good duffing for me, Gitstomper. I will. Take care, Gorguts. Upřímnost z těch slov úplně kape. Mohl bys nám říct, co tady hledáš? A vsadím se, že je toto stejné, co hledá i Inkvizice. O co? Tak jo, tohle by bylo pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.